Zdravím, dámy a pánové. Dámy a pánové, máme tady motorek, který byl zastraný celý. My jsme ho zatím jenom opláchli, vypadá jak nový, že? Ne, není. Musím ho celý rozebrat. Mám tam hodně fotku, bylo ty sítka úplně ucpané. Je to z jedného z jedného liferáku, který byl nastříkaný ještě. Tady máme vzorky. Nástříkem na spodky, jo, což jako je to, a my si tady uděláme takovou malou repásku, jenom se tady takhle stáhneme, dám to do času sbírky a budeme se na to dívat, jak toto, jak se to rozebírá a čistí, jestli tam něco bude i vevnitř, že to sítko bylo úplně zasrané, tak se na to kouknem. Tak, dámy a pánové, máme rozebrané. A jak jste viděli časozběrce a teď vidíte i tady. Ten bordel se dostal i přes to slavné sítko. Já mám špinavé ruky, strašné. Jo. Máme ho i na druhém krytu. Se zezadu. Ještě tady byl. A mě bude někdo říkat, že se olej nemusí měnit, Valdexu, jo. A tady byl údajně pravidelně měněný, ale ne majitelem. Majitel ho nechával měnit. No. Jasně, tady je trošku musíčka, olejička. A abyste neřekli, že si vymýšlím, že to není špinavé. Tak jeden jediný jednoduchý pokus, co se tady může ukázat, jak je to špinavé, že vezmeme pumpičku s odmašťovačem. Já si ho tady napumpuju. Takhle. A takhle to vymiju. Jemně. Jenom jemně to omiju. Jestli tam bude nějaká špína, to jenom vypláchnout v tom odmašťovaču. Jestli tam to spíš, ale nechci stříkat všude. Takže jenom tak mám to trošku, jo, jinak mistička byla fungovaná, čistá, nepoužitá ještě nikdy, jo. Mistička byla fungovaná, čistá, nikdy nepoužitá. A tady nám už něco se tam hýbe, že? No, on ještě váš je průhledný, jo, kdybyste to chtěli vidět, jo. Ne žlutý, ne černý. Jo. Takže tady proděláme celou repas, rozděláme to ještě úplně. Tady zevnitř. Jo, musíme to vymít. To by se zadřelo. To je lapované plochy, to jsou. To by se zadřelo. To by neměl nikdo radost. Musíme rozdělat ještě ten vnitřek a to. Já vás dám na časoběrku, protože já ještě vymiju tohle. Sundám ještě i ten obal, protože ten obal je od té humusu, je hned to, tak se ještě podívám pod ten obal, než mi vypadl protiložo. To je kluzné proti tomu. Jo, takže patří takhle. Za tím je ložo. A za tím je další takový. Stejný. A tím je ještě jeden, kdybyste to chtěli vědět. A ten humus vidíte i tady. Jo, takže já to rozeberu celé a zrepasu to. Nakreslím silný pruh. Chceme se bavit, to zvládnem. Roztočit ten náš kruh. Stojíme před sebou a s každou vteřinou čekáme, kdy přijde volnost. Už máme dost. Stojíme před sebou s myšlenkou nevinnou a k trvá.
Tak dámy a pánové, to, co jste viděli v časozběrce, bylo nasazování tady těch mini gufírek. Nejsou to pružinky, ale jsou to gufírka. Mám se za světlo. Jo. A plus nové ložo. Gufírka mají průměr 6 vnitřní. Nebo 5,9 přesně. Jo. Co tam je mokré, jak jsem to odmašťoval po nasazování. No, takže abyste, no, nevím, jestli to tady jde vidět pořádně nějak, někde, nejde, přisvítím, no, takové to malé prcky. Jsou to gufírka fakt a dávám dvě za sebou. Abych už měl jistotu, dávám dvě za sebou, no, tam teď bude nastavit ještě elektronika. Pak bude to a pak se bude skládat čerpadlo. No, přemýšlím, že prvně budu skládat čerpadlo. Takže teď budeme skládat čerpadlo. Mám jednu náhradní ložo. Ještě. A pak budu teda skládat čerpadlo. Teda pak budu skládat elektroniku. Teď půjdeme čerpadlo. No, tak se omlouvám. Já jsem chtěl poskládat vlastně čerpadlo, ale což je vlastně, mě došlo, že logicky blbost. Protože potřebuji, aby rotor mi zapadl přesně podle tohohle a bude lepší si to naskládat do toho, protože stejnak potřebujeme rotor z téhle strany, takže potřebujeme elektroniku a rotor naskládat, takže potřebujeme tuhle stranu, takže jdeme na to. Tak dámy a pánové, máme podepasy, jak jste viděli v časozběrce, máme nové ložiska, máme nové gufírka, to už jsem tam říkal, jo. Máme kompletně vyčištěno, odmaštěno, toto je ten humus, co z toho vytekl a bylo to zakryté celou dobu, jo, takže jak jste viděli, takže nám teď vypadá takhle to čerpadlo, jo. Máme ho očištěné, vyčištěné, teď ho ještě jenom zabalím na chvilku,
aby tam nevlezl bordel a pak půjde do diferenciálu. Takže tak. Takže hotovo. Teď nevím, jestli je to oktávka, nebo je to Golf, nebo je to Passat. Nevím. No, neřekl vám ty z hlavy. Takže tak. Ale jo, vypadá dobře. Mně se líbí. Co vám? Jinak ještě dodatek. Tahle práce na tom trvala asi 4-5 hodin. Jo, když to tak spočítáme dohromady. Jo, ze všem všude s čištěním, jo. Takže nezdá se to, ale je to. Ale je to. Lepší jak zadřený to mít. Jo, jinak možná tam hodím fotku a na začátku bude a ten to čerpadlo zákazník měnil ty oleje pravidelně. Jo, takže tak.